mluví se sebou, neopustíme tě, nikdy nezradíme, kvůli věříme. Maničku, my jsme s tebou, neopustíme tě, nikdy nezradíme, Kurva! kvůli věříme. Tohle je peppermint, chlapče. A tohle je lahod Savignon. A jdu pít. Jdu se vylít. Vylijí se na olej Julii. Prostě se vyleju. Tam zkoukal. Na to hledáčku střelno, vole, tam chtěli zběží. To hledáčko, co jsi tam hledal? Kurva, ožralý jsem jako prase, jsem Pitris. Já jsem Pitris. A jdu spát. Jdu spát. Jdu spát. Já jsem Pitris. Jako nic. No, to je krásný záběr. Ne, vole. To ne. Pepo, v klidu. Pepo. Ten ujetí. Představte si na jedné straně Představujeme si. levnou zubní pastu od Hol. Ano. Není dobrá. Věřte mi. Špatný program. Vidíte A na úsměv? druhé straně, no jo, úplně se to bliští. Ten chlup. Blíští se to jak svině, protože jsem se tehdy vyčistil zuby a to neřešte. Ne, To neřešte. To právě nesmí říct, jako že jsi nečistil zuby. Nebo hele, takhle. Já si je nečistím, ale to je jedno. Z toho si neberte příklad. To je lepší reklama než normálně. Ale pozor, teď se dívám přesně na vás. Vidíte můj prst? Je to tak? To jste na tom líp, já už ho nevidím. Zelí, pojď! Jdeme zracet, jdeme blinkat. Jsem nakalený jako svině. Mám v břiše křeče jako píče. A nemůžu se vyblít, jak by blbě akorát. A to na sere jako na tohleto, ale. No, aby je nenasere. Já jsem ztracený. Myslíš co? Světlo, pojď sem. Jestli jsi boží světlo, tak pojď sem. No jdeš, Martine? Jo. Kam? Někam bych si na vás chtěl. Tam? Doprava. Doprava? No, běž, doprava. Tam je. Dobrou.
si myslíš, že spím tam před